Zdraví vás, Jarda Klátil z televize PRD. Dnešní díl seriálu z deníku vývojáře Poldy 7 bude tak trochu zvláštní. Rozhovor mi poskytnul sám protagonista hlavní role, pan Luděk Sobota. Dobrý den, Luďku. Dobrý den. Moje první otázka. Jak jste se vlastně k dabování Poldy Pankráce dostal? No, přes pana Svobodu, <laughs> no, e, e, já jako ten dubbing moc často nedělám, ale tohle e, se mi líbilo, ten text, a tak e, pan Svoboda mě přesvědčil, tak jsem to rád udělal. Pankrácovi propůjčujete svůj hlas již 22 let. Máte spolu za tu dobu nějaký vztah? <laughs> Máte ho vůbec rád? No, rád, to, to nevím. To, to bych musel říct o spoustě rolí, ale, ale mám, mám vlastně. <laughs> Dělal jste někdy i nějakou jinou počítačovou hru? Nebo je Polda vaše jediná? Hmm, Řekl bych, že tohle počítačová hra je vlastně jediná. E, já jsem dělal nějaký dubbingy, ale, a to, byly, to byly dubbingy třeba jako pro děti taky a tak dále. Ale tohle se mi líbilo. Rozhodoval jste se dlouho? Zda vezmete dubbing sedmého dílu Poldy? Nerozhodoval. <laughs> Já jsem to rád, rád na to kejvnul. Improvizujete přidabování poldy nebo se striktně držíte scénáře? No striktně asi ne, no hm, vy jste samozřejmě takovej trošku jak by se to dalo říct, dramaturg toho, a docela mě usměrňujete a, a, a do, dokonce vybízíte k určitý improvizaci, což dělal kdysi i režisér Richman, když jsem s ním dělal. A já to mám rád, takže občas ujedu a docela rád. Vy sám jste někdy hrál policajta jinde než v Poldovi? Ne, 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 nehrá policajta, ne, to nevím proč. Jste typ, co nemá problém poslouchat sám sebe? Nebo vám to trošičku vadí? Ani mě to moc nevadí, akorát moc, zatím jsem na to neměl moc času, ale ale docela, docela, jako ne, že bych se poslouchal od rána do večera, to v žádném případě, ale, ale docela mě to nevadí. Pamatujete si na svou první dabérskou roli? Jo, to jste mě trošku zaskočil. To si moc nepamatuju. Co říkáte na ohromný zájem fanoušků o vývoji Poldy 7? Přispěli neuvěřitelných téměř 1,5 milionu korun. To svědčí o obrovské popularitě. To mě moc těší to je a skoro se tomu divím, ale, ale zase divím se velice, velice rád, protože to je to je... Velice pěkná věc, no tak to mám z toho radost. A ještě na závěr, je něco, co byste fanouškům Poldy rád vzkázal? E, no, aby se na to dívali dál a, a, a když je to bude bavit, já to, dokud ještě nezhebnu, abych tak řekl, tak to budu dělat dál. Děkujeme za rozhovor a budeme se těšit na váš dabing v Poldovi 7. Naschledanou. Naschledanou, děkuji. Tak. To je z dnešního dílu vše. Zdraví vás, Jarda Klátil.